Já jsem Anička. Ahoj, já jsem Bára. Jsi předškolák nebo předškoláčka a už se těšíš do školy? Tak vezmi své rodiče a 19. dubna přijdi do školy na zápis. Abychom se od září ve škole mohli vidět. A pro zrovna na nás? Ty budeš prvňáček a my budeme deváťačky. Deváťáci pro prvňáky mají nachystaný spoustu akcí. Už se na tebe těšíme. Takže nejdřív na zápis. Bližší informace najdete na stránkách školy. A v září. Ahoj.